a rozhodnou se, jestli zahodí soud ta kariéru, anebo jestli si vymyslí nějaký opravdu dobrý jméno potom, jestli jim podaří zlomit tyhle ostřílený hráče český Dota scény, ve kterých hraje Čechy Pajpa a tři týpci, který nechtějí, aby jsme věděli, který jsou. No, oni ve skutečnosti teprve čekají vlastně na toho sponzora, jako který jim propůjčí to jméno, že oni jenom tím chtějí jako jasně ukázat, že Takže Hypera je... Asus a HyperX, přesně tak. Teď čekají dobře. Tak, jinak my už přeskočíme teda pikovací fázi, protože kluci už měli teda napikováno, že my jsme se jim vetřeli jako tak nenápadně do té hry. Uvidíme teda, co všechno si vybrali na straně Name in Progress, Ember Spirit, Air Spirit, že Spirit je evidentně, to mají rádi, v Riot King, Darkseer, Disruptor, že to je jako i solo support, ne, kecám, Ember Spirit je za sekundary, sorry, na straně Čechy a jeho party, Juggernaut, Nature's Prophet, Lina, Vengeful, Spiritka, Tusk, takže Furion, Offlinka, Jagger, Kerry, Lina na midu, Tusk, Vengefulka máme ty supporti, na druhé straně Earth Spirit, Disruptor jsou supporti, Earth Spirit byla Seruma, Darkseer, Offlinka, Riot King, teda Kerryčko a Ember Spirit by měl zase dostat svého jména na midu. Já jsem myslel, že to je zrychlený formát turnaje. tím by se to hodně, hodně urychlo, ta pikovací fáze. Hej, ale uvidíme, jestli Name in Progress zaslouží nějaký velkého sponzora, protože tyhle dvě pandy, že by Earth Spirit potahal konečně, bychom viděli na český Dota scéně, mimo těch úplně top profláklých týmů nějakého Earth Spirita, který to má opravdu natryharděný. Tak jako necháme se překvapit, no jako oba ty piky upřímně jsou relativně zajímavý. Na straně Nipek, jo, nevím, jo, už to chápu, Nipka, jo, dobře, dobře, kluci. Dobře, šel mluvím pračku. Na straně jako Nipek, ten, je to jako zajímavý, jo, mně se to líbí, jsou to prostě mlíčka, kerýčka oboje, mají jako takovou hezkou zdravou kombinaci toho masfajtu, ale i té mobility právě jak díky tomu Embrovi, tak i díky tomu Earth Spiritovi. Disruptor, jak už Ládě říkal, tak to je takový ten zabiják i kolikrát těch T1-kových týmů právě díky Glimpsu. A na straně jako C4 to máme velice podobný, jo, protože Furion ti vlastně ze začátku pomůže při přečíslení, později ti pomůže při splitu, pak tam máš Taska, který samozřejmě většinou bude roamovat, to bude dělat místo na té mapě, Vengefulka zase je to ten hrdina, který ti pomáhá spíš jakoby v rámci nějakého toho defenzivního setupu, ale i ofenzivního, záleží prostě jak se vyvine situace. Masfightu tam tolik nemají, ale zase nějaký potenciál tam je, jo, v rámci zase Omnisleše, v rámci prostě i té liny, byť jsou to spíš jako single target oriented hrdinové, tak jsou tam prostě spely, které můžou přesto přehodit. Nipka ten massfight mají trošičku zajímavější, a to především díky jakoby tomu Disruptorovi a díky v kombinaci teda s tím Darkseerem. Teď se jí nakreslil bojový plán, že počmáral celou minimapu. Byly to všechno šipky směřující po linkách k bázi Radiantů. Což nevím, jestli jeho teammate úplně... A Smoke. Hele, bude zase boj v lese, ale zase to bude nefair boj, protože je to za 4v5. No, ale oni by mohli bejtit na ty Treanty, to. Kdyby to chtěli udělat fakt super dobře, můžou bejtit na Treanty. Ale vypadá to, že jo, ale Disruptor, ten už se nechává trošičku nachytat. No a on taky už ho láká prostě těch 20 goldů, který by na to mohl dostat. Ne, oni spadnou ten smoke právě kvůli tomu, že se takhle obešli. Proženou se, už tam přichází to kouleníčko, Disruptor je ten první, který dostává stun, otočeníčko, hezký, Riot King utíká jak splašený, protože přece jenom proč by neutíkal, nicméně už nevypadá to, že by tam měl přijít jakýkoliv další stun, on teda Riot King se otáčí a uznal za vhodný, že by bylo fajn ještě vyhodit něco málo, že tam ten smoke C4 vyšel grandiózně. Neměl už disabled na další kolo, oni možná objevili ten Earth Spirit, teda ten Ember Spirit, který byl na lince blízko nich, když probíhali lesem. Ale každopádně kulička od pana Taska byla nezastavitelná a navázaný krásný stun od liny hned. Bylo to velice pěkně jako exeku. A bajta se stromkama, bajta se stromkama vyšla. No a tak to máme, přesně, takhle to mělo vypadat, tak jsem si to představoval. Až na publiku vidím stromky, tak se budu nejvíc bát.
pojďme se podívat na ty linky jako takový, už jsme to trošičku nakousli během toho pikování, ale Darks je teda na těžký, zatím solo, proti němu teda dvojlinka, Venge, Fulka a Juggernaut, na midu proti sobě teda stojí Ember Spirit a Lina, vypadá to, že teda nahoru se jde podívat ještě Taster, bych chtěl něco zakulit, protože přece jenom ten Darks jako takový nemá srdč, takže on nemá jak utíct. Na lehký lince teda by měl farmit v Riot King, supporti by měl Disruptor z Airspirit a Airspirit by měl asi trošičku koulit Furion odportil. Byl teda trošičku zahnaný do úzkých a to je teda ten offlinkář ze strany C4. No, teď měl, sice tam líčoval XP, ale měl tam nějakých pár 10-20 vteřin docela strach ten Furion, protože ho tam dost agresivně hledali. Cítili, že tam někde u sideshopu se pohybuje a nakonec portnul na té dvojku radši. No ale dobře, tak je to souboj trojlinek. To už poslední dobou nevídáme úplně často. Tak já předpokládám, že ten Airspirit tam nebude dlouho, protože já nevěřím tomu, že by bylo pro ně úplně ideální ho tam takhle nechat. Navíc Airspirit společně jakoby s tím Ember Spiritem budou schopný se s tou linou poprat. Zajímavý byl to Ember Spirit, až překvapivý. Zatím, protože... Jo, papír štítek? Ne, myslím jako skill build, protože jede normálně fisty, který se standardně nejezdí mimochodem, takže... To je pro mě trošku překvapení. Jsem zvědavý, co s tím teda chce vymyslet. Tak uvidíme no. Necháme se překvapit. Nebudu to zavrhovat zatím, třeba mě ještě... Valdemák mě třeba ještě překvapí. No uvidíme no, jestli proti té lině. Jestli opravdu překvapí. Tam je hlavně to... na prd... teď Čechy se rozjíždí a dva hity by mohly stačit. A štítek jestli nevykraje, tak čau, je to doma, další kill. Tenhle byl teda, tohle měl Čechy hezky vypočítaný, hezky mu to vyšlo. Tak je pravda, že zrovna v tuhle chvíli by asi bylo asi jedno, jestli má chainy nebo fistu, ale je otázka, jestli na těch nízkých levelech to využije, no. Já nevím, no uvidíme. Hlavně jako když nemáš ty chainy, tak je blbý, že když ti tam náhodou někdo přijde, tak ty prostě nemáš moc jako pomoc. Respektive ano, dodáš nějaký damage, ale prostě bude ti chybět ten stun nebo nějaký slow, ten disable je prostě moc cenný a samozřejmě toho damage taky nedává málo. Já tomu rozumím no, protože v těch fázích, kdy jako ten Ember v principu tu damage ještě nemá, tak ta fista jako nemá ten efekt a rozhodně ten stun z těch chainů to prostě nenahradí. A teď ho ne. Je zalezlej, blokuje si linku. No ale jsou tam tyho tři dajři okolo a pan Tusk. Pipa se na to jde, Pípa se na to jde podívat. A tohle to kouleníčko. Ne, oni se na to vykašlali, takže oni vypadají, že tady Šárku ještě kolem něj. On už tam mimochodem má taky Earth Spirita, jo, takže... Možná, koulí na minu na Čechy, jo, trefilo skutečně, ale chainy jsou jedničkový, takže aspoň nějaký damage tam přichází. Co to poskočeníčko, přijde tam. No jedno přišlo, že Čechy skutečně umírá, nicméně Earth Spirit je ten, který je trošku problém, jak snaží se jít domů, takže tento vybekuje, nicméně Valdemar nedává a umírá, nakonec si teda ještě vzali s sebou toho Storm, teda Propeta, nicméně tady se z toho stává taková zajímavá přehlídka, jelikož teď tam přišel i Láďa s Disruptorem a chytil si teda společně ještě tu Vengefulku, ale bohužel, teda umírá i ten Disruptor, ale nakonec kolik to bylo, 2-3? 2-3, že jo? Je to tak? No. Jo, skutečně ano, tak to už máme rekapitulaci. Takže jednoznačně to je zajímavější pořád teda pro Nipka, byť teda jim umřel ten Ember Spirit, tam. Ale můžou být s tímhle si... já jsem se nepodíval, kolik na tom vydělal, nevadí. Myslím, že 800, ale celky nejsem. 800 nebo 500. Hej, teď dole, rozděl v Riot King, to nejče propeta a ten neuteče z ohrádky. Odportí? Ne, vrátil krásný. No. Takhle. Ale pozor, už tam přichází Tastrej, koulí toho Rapkinga, on se brání stunem a to asi nebude stačit, Vengefulka tam ještě dává další stun a ještě to tam vyfoukala, že najednou i ten umírá, nicméně opět teda Jetsby přišel na scénu, snaží se nakoulit Vengefulku, tahle ohrádka by mohla teoreticky stačit, hezký stun tam přišel, že Vengefulka, popla styky, ale tohle by neměl, ne, tak to si děláš srandu, ano, tohle to ještě trade hezky, Disruptor teď se snaží teda zabít ještě Taska, ne, tohle to nebude stačit, to by potřeba ještě těch hrát aspoň 3-4. Ale tohle je 2-3-2, takže tohle už tak zajímavý nebylo, no. No z toho se odnesli o 400 víc teda C4, ale hlavně zabili toho Riot Kinga, což je ten zajímavější target pro ně v tuhletu chvíli. Takže paní nejčí. Darkseer nahoře. On ho vytočil bez účka?
Tak to teď mi je trošičku líto, že jsem si nevšiml teda, jak tam umřel. Protože to je pro mě dost překvapivý. Je to tak, no asi, nebo takhle ne, asi. Zjevně byl Dark Seer dost bolzy, no. Víc bolzy, než měl být. Každopádně, nejčí propet. Hej, a na midu ne, dobrý. Na midu se jen tak požužlávaj. Každopádně, nejčí propet, který se oživil, tak se stihl do toho fightu vrátit a vzít si zpátky killa nějaký XP. Takže mu vlastně ho tak nemezí, že na začátku umřel. No tak jako, on se nemá zas tak špatně, no. Jako, takže na to, že byl proti trojlince, tak to je docela dobrý. Má pátý level skoro, nějaký lásity bude mít za chvíli tu fázovku, takže lásity bude ještě pohodnější. Teď ho dole rozjíždí Red King, Stun tam přišel, chtěl by navázat Air Spirit. Ne, on minul ten Stun, hele, hezká obrátka a stačí, přišel tam hezký silence a vrácení, takže z tohle se nejčas Furion nedostane. Takže jestli jsme teď říkali, že se vlastně nemá tak dobře, tak vypadá to, že Nipka to slyšeli a hned teda nám chtěli dokázat, že to nic moc vlastně ne. A na midu, tam přichází kouleníčko na Valdemara, Valdemar utíká. Seč mu nožky stačí, on už teda má ty spirity, takže je mu nějaký bezprostřední nebezpečí asi v tuto chvíli nehrozí. Valdemar byl z bezpečný vzdálenosti a ještě měl dedečko, takže měl určitě choutky na to někoho poskákat na oplátku zpátky. A no, skákání teď není úplně tak zajímavý, ale no ještě. No, je tam doplní botlu panem kurýrem, už je tam zase připravený. Jako zatím play od Air Spirita tak půl na půl. Dobrý, přicházejí tam ty silence a stuny, ale občas některý na koulení a některý stuny. Kameny nejsou trefený. Nahoře rozjíždí zase to Daxira, on portí, ale dostal potočeníčko od pana Taska a z tohohle nemá uniku. Takže pan Juggernaut, Kari MVP, opět zvyšuje svůj náskok. A mezi tím stihli teda ještě vyvařit Air Spirit a na midu, co jsme teda neviděli, nicméně s tím se, o to se postarala Lina společně s tou Vengefulkou, takže zase další dva killy teda pro C4. No i když nenápadně, tak pomalu C4 začínají kumulovat nálož pro pořádný výbuch. Oni hlavně farmí, jako oproti Nipkám farmí extrémně rychle, protože oba ty hrdinové jakoby, no dobře, ne že dominují jedinej, pozor nahoře, Darkseer, ten bude zapláče. Smutný. Jde tam nějaký kouliníčko, stun od Vengefulky by měla stačit, sice defenzivní port tam přišel, ale to je spíš tak na okrasu než pro efekt. Ano, pan Air Spirit cítil, že by se pocit na místě, kde možná nechtěl být, a protože Venga, teda Darkseer umřel dřív než těch do porti, tak to zrušil a zůstal svýho kámoše v Right Kinga. No, je to jak říkáš, no, ten Right King ještě pořád nefarmí nějak drasticky rychle, zatímco ten Juggernaut s potočením. Třeba ta Lina taky. No. Ale tak... Tak jako drží s nima krok, ale tam jde o to, že jedinej je, který s nima drží víceméně krok, jo. Co se týče toho Ember Spirita, tak ten má prostě de facto půlku toho, co má ta Lina jako taková. V Networthu je to 13, dobře, tak tam to není jako půlka, ale prostě nedaří se mu. Navíc ještě teď ta věžka, to je zase další 16, prostě pro tým C4, což se nesmí podceňovat. Na midu ještě Čechy pracují na té svojí další věžce, takže... Oni jako tohle to dělají velice poctivě, kdežto Nipka, ty se k těm věžím jako dostávají hrozně málo. Je to tak, no. Nemají, tak oni prostě, kromě toho Darkseera, ale ten chudák proti trojlince toho moc nepopušoval, tak nemají nic jako co může tlačit v téhle fázi. No, tak to by stačí right click, jako podívej se, víš co, oni toho C4 jak jako moc nemají, dobře, mají Trianty, který ale na to nepoužili, de facto zatím ještě, a jediný, co použili jako puši, byla ta, Čechy v problém, přišlo tam hezký nakouleníčko, dává tam defenzivní stun, ten asi nebude stačit, hezký stun, ještě bych si chtěl zbavit Earth Spirita, ale nevyšlo, tam měl, hezký snipe od Pipy, dobrá práce, že aspoň jeden za jednoho zachránil trošičku čest týmu C4. Tenhle ledík, i když to vyšlo 470 vůči 80 goldům, ale minimálně psychologicky to byl pěkný kill.
Ale tak nebudeš se z toho beztrestně. zase je dobrý, že Tusk z toho dostal všechny ty zkušenosti a on má skoro šestku, jo? A to se ti vždycky samozřejmě hodí na tom supportovi. Pojďme se podívat na zkušenosti, nebo na goldy v tuhle tu chvíli, velký rozdíl už tam vidíme i v té 11. minutě, přes 4000 goldů ve prospěch týmu C4, co se zkušenosti týče, tak tam jsou to nějaký 2000, že i když to skóre nevypadá jako zas tak... Teď rozdělili v Riot Kinga, stun od Venge, jo, šestka účko od toho Tuska. No, podaří se to vyběhnout krásný stun, jo, na toho Nature Propeta, ale nevezme ho sebou, protože ho... Ne, vzal ho sebou! Nevyjukoval ho v lese, no. Hej, a teď tu Venge? Ne, to už, no way. Jako krásný triky s armletou, ale to už pan Juggernaut pěkně pojistil točením. To já se těším, tam spíš nikdo neportil, když tam měli takovýho času, dobře Disruptor, a oni neměli manu nikdo. To je škoda, on tam jako získal neuvěřitelný množství času, ale zabili Čechy na midu, to se taky počítá. Jo. Tady dovolili a Čechy, no tak dobře, o tisícovku má míň. Čechy už je tiltutej v tuhle tu chvíli trošku. Přece no, jenom 1-3-4, to není standardní skóre, který u takovýhleho hráče vydáme. Takže jsou ty Čechy, se nebrání, jo. Hele, teď... Tam dole, portí tam ten Riot King, nemá ale účko. Ale Valdemar tam přichází a chtěl by obrátit tohle v jejich prospěch. Healing Warda teda tohle už nezabrání. Venge Fulka je dole, koho ještě tady nahání dál. Tu Pipa zezadu se snažil teda tam ještě získávat nějaký prostor. Hezký vákuum tam přišlo a chytilo tyhle ty dva hrdina. Lina by měla být hned moc hezky provedený. Dokonce i Jagra vzali teda spolu s sebou. Jediný, kdo tam zůstává, je Furion. Ten se snaží odportit. Kde je nějaký stun? Přichází tam o to Headspin. A je to full team vibe týmu C4. Dokonce nikdo neumřel na straně Nipek, takže i přesto, že ta věžka padla, tak skutečně nádherná exekuce tohohle fightu. 2700 goldů si z toho dostal. Umřel Disruptor a oživil se, stihl se oživit. Ale ale tak to byl, to je support, toho je to úděl. Je to teda taky nejchudší support, ale myslím si, že teď ten Wraith King a ten Ember Spirit dotahujou toho Jugera. Ten Ember přeskočil ale tu pozor, oni rozjíždí na midu ještě toho Disruptora, Swap tam přišel i stun, to by mělo stačit, nicméně Airsprit tam přichází a ten by se chtěl prát, Furion je teda celý označený tou ebulou, ale tenhle Varda nepomůže mu, ještě na kouleníčko a Airsprita, který ho pošle domů, dva zadba v tuhle tu chvíli, ale Láďa, utíkej, z tohohle by se směl přece dostat, ne, on už nemá moc many a Karion hání, pouští ty fázovky, má účko, využije to, protože to nebude riskovat, a Láďík byl poslaný taky pod fontánu. Dva za dva. To má za to, že šel do práce. Ale pořád Nipka na tom vydělali asi 150 goldů, takže... On tam nebyl asi ten Darkseer ještě. OK, tak tím pádem... Tím pádem nic moc, ale klid, je to skoro 16-7, ale pozor dole, protože v Riot King ještě nemá účko, přišel tam na něj Čechy, hází do něj všechno, co může, účko ještě od Furiona, který by měl dodat nějaký dodatečný damage, kde je ta Laguna? Laguna může přijít, není popnutá armleta, on to stínul a těsně předtím než lečnul ten stun, a po nějaký triky tam přichází, hezky vykousnutý, a armleta opět zachrání den, moc dobrá práce od Final 5K, again, Saga, whatever. Hej, tak tenhle play toho Riot Kinga, jako říkal jsem si, že potrikuje armletou, ale že potrikuje až takhle armletou, jak jsem říkal, jako i ten na rework nebo na ban. To je přesně další jako dávka, špetka soli do Čechyho rány v tuhle tu chvíli, by řekl, jo, skoro 1-4-5. Ale tak jako on za chvíli bude mít ten EUL, tomu usnadní minimálně jako trošičku život, no, takže... Ale musím říct teda, že Nipka velice příjemně překvapují s tím, co jsou schopni vyprodukovat se svýma hrdinama, takže ještě by mohli C4kám pořádně zavařit, protože oni jediný true carry, který tam mají, ten Juggernaut, a my všichni víme, že Juggernaut je takový jako sou carry, je to jako zajímavý, ale co se týče jako těch klasických tvrdých carryček, tak to není úplně jakoby ten vrchol toho potravinového řetězce, kdybych to měl řekl, co se carryček týče. Taktická pauza. Jídlo. Ano. Jídlo. To mi taky připomíná, že já to mám naložený normálně kuřecí prsa v pivě.
Takže to mě čeká jako dneska, už se na ně jako dost těším, takže... Mi připomíná, já tam dám pauzu a půjdu, jak na začátku vytahoval prádlo z pračky, tak jsem si vzpomněl, že abych si dal prát, tak očividně se to v téhle hře nosí. Myslím si, že to je taková psychologická válka ze strany Nipek, kde chtějí Saltyho Čechyho, který už je nadržený na to, aby Lina začala mít impact ve fightech a ve hře, tak začne freneticky najíždět i do jedna ve pět situací. Tak jako podívej se na to, jo. Lina v tuhle tu chvíli asi čtvrtá v networku, až se podíváme na ty, tam je tak hlavně stloustly ty důležitý hrdinové na straně Nipek, jo. Valdemar, nebo Valdemak, už konečně se jako začal stavět teda tu Battlefuru dobře, má teprve telebotu, ale tak jako přesto, jak měl mizerný start, tak se vyšvinul velice pěkně. A dokonce i ty jejich supporti už se konečně chytili. Dobře, je na tom trošičku šitý ten Darkseer, od kterého už bys normálně v tuhle tu chvíli čekal aspoň teda ten mekáč, ale nemá k němu nějak extra daleko, kolik mu chybí, no. Jenom ten recept, dobře, 900, jo, to není nic tragický, jo. Na straně C4... On ho má v tom, má ho v Kurýrovi. Jo, no tak to se má mnohem líp, než jsem teda čekal dokonce, vidíš. Co se C4 týče, tak tam jedinej, nebo dobře, tak tam jsou dva jako extrémně silní hrdinové v tuhle chvíli, a to je ten Jagger, logicky, a Pipa, který ve skutečnosti se má velice dobře s tím taskem. Jo. To jsou v tuhle chvíli pro mě nejzajímavější hrdinové ze strany C4. A když se podíváš na network, tak dobře, tomu dominuje pořád v tuhle chvíli ten Jagger, ten to sám ale neuseká, zvlášť ne Wraith Kinga, zvlášť ne Ember Spirita. A potom až jako je tam někde trošičku dál právě Čechy s tou Linou, který by měl doručit jako dostatek damage aspoň na ten fokus toho jednoho hrdiny, kterýho se chtějí zbavit. V tomhletom případě předpokládám, že pokud to půjde, tak Ember Spirita, ale samozřejmě jsou tam i jiný target, jako je třeba ten Darkseer, který najednou s tím mekáčem začíná být mnohem zajímavější jako target pro celý tým C4. Wraith King má 2200 na účtě, 88 a vykročeno k sideshopu, to znamená, že to bude asi bojový Wraith King s díkou. A máš pravdu, jak hra se nás pouští, že pokračujeme dál. A skutečně je tam ta díka, že Wraith King už si ji otestoval, jestli funguje, kdyby ji popřípadě mohl rovnou vyreklamat. Funguje v pořádku, takže je to teda dobrý. Námi dva, jenom... bozer, budu ho tam chtít? Valdemar. To jak hned se stáhnul, prostě nic nepodcenil. A přichází tam smoke, takže vypadá to, že Nipka skutečně cítí tady nějaký potenciál, že by mohli ještě něco tady dostat. Nicméně oni nemají moc těch ward po mapě, že nevím, jestli se jim podaří z toho něco vybejtit. No, mají takový defenzivní hodně na tom, aby je nemohli těch C4 překvapovat, ale pravda, že tenhle výlet byl takový dost na blind. Proskenovaná mapa ze jo, strany C4. Na to Wraith King, ale to není jako úplně dobrý bait. Mezi tím jim teda padne veška na midu, což to jako taky není úplně ideální. Že tamhle ten smoke, to můžeme zhodnotit, že asi neskončil úplně dobře. Buď to byl neproduktivní, no, anebo to byl součást většího plánu. A teď uvidíme, jestli C4 na tom budou o něco líp. Oni by si mohli dojít totiž pro Roshana, jestli se nepletu a vypadá, už tam jdou. Proč ztrácet čas s Roshanem na bezrošana, když ho můžou tradenout za téničkou věšku, což je pořád jako fairway trade. No a ten jde extrémně rychle, zase minus 2 armory sice, ale stačí to, damage tam není málo. Je to tak, no. No jo, už tam přicházeli pingy od Dead Spirit, který mu došlo, jestli tam děje v tomhletom pitu něco nekalýho, a tohleto bukake party, teda bohužel týmu Radiant došla pozvánka. Tak teď druhý smoke a mám takový pocit, že na konci kluci se otočí a nebudou pokračovat, protože zjistí, že by mohli potkat teď čtyřek víc než míň. Nebo to dotáhnu. Tak jako proč by ne? OK, budou chtít iniciovat na tu Vengefulku, ale to nevím, jestli je úplně ideální target. Jo, jim se podaří smazat velice rychle, dokonce C4 na to nebudou ani reagovat, protože jsou už roztroušený. Takže proč by ne? Věžku by si měli vzít, tohle to nebudou bránit. Takže zase dalších pár goldů do kasičky. Tak nakonec to byl Aegis za dvě ty jedničky a Venku Spiritku. A co dole? Dole tam. Dole nic. Spíš... To je takový. Ej, ale mohli by ty, jo, Kury MVP. Ne, oni nevyběhli. Ten no, Jagger by mohl najít a Disruptor. Ne, nejde, dobře. Dobře.
No, teď mám pocit, že oba týmy jsou hodně opatrný, protože respektive jako akční, ale zároveň opatrný, protože cítí, že teď někde zemřít, třeba ztratit dva hrdiny, to by mohlo stát před bázový věžky a možná třeba i kousek té trojky. A tak nahoře, Takže. ale oni by... Ne, nebudu se připravovat. On Jo, ale má... pípa by ho mohl rozjet. Ne. On měl toho Spirita na No. midu, že... Jako bez nějakého invizu asi nemají šanci toho Ember Spirita v tuhletu chvíli teď zabít, no. No ale vypadá to, že teda Nipka se dole snaží trošičku zmobilizovat poslední T1 a veška na mapě, jestli se nebylo... skáče po Juggernautovi, a ten crit ještě jak mi naložil. Nicméně z toho nic nebude, venže Fulka tam teda defenzivně naportila, uvidíme, jestli z toho bude něco dalšího. Juggernaut se teda ze snu vytočil. Co se týmu Nipek týče, jak jsou tam všichni kromě Ember Spirita, ten už se tam pomalu dostává. On mimochodem bude mít za 50 goldů na to BF-ko, což už mu usnadní na zrychlí tu farmu a hlavně udělá to z něj zajímavější keríčko v těch fightech, kdy skutečně začne už přes ty slajty rozdávat nějakou rozumnou damage. Je to tak, no. Juger farmí s Aegisem les. Tak jako pro Nipka každopádně je dobrý, když jsou dřív v takové fázi, že Juger ten Aegis nezužitkuje, tak pro ně a neumřou v žádném velkém teamfightu. To znamená, že ho nezačnou někde fokusovat a pak zjistí, fakt tenhle hrdina má dva životy. Ale tak jako to, co je dobrý, je, že Nipkům se daří i v tuhle tu chvíli jako něco vypušovat, jo? Oni nejsou úplně jako zalezlí v bázi a nebojí se, dole ten Red King si může Smoke. dovolit bait vylezlej smoke, teda zase to už musí být poslední, přece oni je kupují někde ve slevě, nebo já chápu. Smoky na obou stranách dokonce, aby to bylo zajímavější. Bože kluci, teda vy jste vykouřeni, ještě z toho bolí hlava. Tusk byl odhalený věžkou. Takže ten teď přemýšlí nad tím, co se vlastně stalo, jestli tam ten hrdina byl nebo nebyl podle mě, ale nevadí. Dole teda si aspoň Nipka vemou tu T1 vešku, ale chtělo by to bránit tu T2, už tam přichází defenzivní port, Nations Furion by mohl být tím hezkým targetem na koulení, přijde tam, kde je ten Silence, tohle se nedostane, neodpurtí a zase další hezký kill pro tým Nipek, ale mezi tím se čtyřky plasují na té dvojku i ježice na midu, takže tenhle ten hate train, ten tam jde docela odvážně, Red King blinknul dopředu, nicméně wow, klid, Voldemare, si tě splašili kladiva, evidentně. Nevadí, pokračujeme dál, nepokračujeme. No, tak pořád vlastně si můžeme asi říct, že to jako nedopadlo zase tak strašně, protože té dvojka je docela dobrá jako za aktuální situace, ale oni mají ten Aegis a ten vypadá, že zůstane skutečně nevyužit. Jo, je to tak. Když Juger teda má už mantu, teď dokoupil, takže asi k tomu přispěla ta midová T2. Nakonec to dopadlo dobře, byly tam divoký smouky a v téhle hře, kdyby se počítalo počet nevyužitých smouků, tak myslím si, že skoro by to zahrnulo. Red King našel Čechy. Čechy. Točnul. Ještě mu tam přišla ta ohrádka, teď je trošičku zima, ale nevadí. Taky to nehraje poprvé. Ale jeho skóre je 1-4-5, který už trvá asi 10 minut. Myslím si, že na jeho duševním klidu nepřidává. Ale tak. Ale důležitý je, že on už... Hej, on nekoupil Battlefuru. On koupil Linkenu, nevím, bro. No tak, teda to jsem trošku jako zklamaný, ale dobře, jako... Jo, Valdemax s velkým G, takovýhle pussy item je za to 5 trošičku tisíc. Pussy move, ale na druhou stranu jsou to kluci, kteří chtějí hrát na jistotu, takže já to beru. to je jasný, Valdemax ví, že vítězství v téhle hře je o tom zlomit Čechyho, takže... Je to zlomení Čechyho spiritu, to máš pravdu, takže to se Valdemarovi zatím relativně daří. A protože oni mají spiritu v týmu docela dost, tak si myslím, že... Ale počkej na video, ale už se tam připravuje Venčevulka, tam má ten invis, o který jsem mluvil a... nic toho nebude, Valdemar prostě... Ty jeho pavoučí smysly vždycky jako zafungují tak, jak mají. Ona ani neskusila vyhodit ten stun, že jo? Jakože když by, že když by k němu úplně došla a vyhodila stun, ale oni ho asi neudrží dost dlouho, jenom když tam byl pipa, respektive pípa, tak já nevím, jestli měli damage, ale tak jako bylo, stálo by to za pokus, aspoň minimálně, no. Jediná šance, jak tu akci začít, je, že Venkfa stojí Finvizu hned vedle toho Embra a vyhodí do něj stun z nulové vzdálenosti.
Líbí se mi tady ta nenápadná a neplacená reklama od Disruptora Kovy, závorce gamesouvenirs.com. takhle se dělá marketing, lidičky. Na druhou stranu. Pojďme se teda podívat na grafy, jsme nějakou dobu ignorovali. C4 si pořád sedí na menší výhodě, co se goldu týče, ale už je tam nějakých 2,5 tisíce, takže rozhodně nic dramatického. Co se zkušenosti týče, tak tam je to velice podobný. Takže můžeme pořád konstatovat, že C4 jsou na tom trošku líp, ale pozor, nahoře zase další smoke, a kdo tam naběhne ven, že fulka chudinka, malinka, nemá naději se z tohohle dostat. A podívej se, tyhle ty tři se na ní vyřádili, jak kdyby 3 roky neměli ženskou. No, než se s Furion, ten už to radši balí. Protože ten věděl, že on by mohl být další v řadě a tyhle ty tři nadrženci vypadaly, že jim to ještě nestačí. No, to byl pořádný gangbang a to je asi i té dvojková, víš? Oh, sympatický. Nipka. A Nipka už začínají se, lině se a vzal, dole jo. Iniciace na linu a on se Čechy nestih vyeulovat. Co teď udělá, vyeuluje teda ještě v Riot Kinga, snaží se dostat domů, on je relativně rychle, má ty staky na sobě, oni mu spadli! O ne, Riot King neviděl, kam zahnul, že Čechy odportí, ale jako dobře, no. Oni C4 se snaží to jako roztahat po celý mapě. A Juggernaut tady hledal nějaký kill a on by si chtěl dát nějaký pořádný duel, nicméně nikdo s ním nechce si změřit délku svých mečů. Tak jediný, s kým se může dát duel, je fakt ten chudák Disruptor z reklamu, ale ten, protože je chudý a dost dodžuje kameru. Nebo nevím, jak tu tvou, ale tu mohu rozhodně. Tak ani ta reklama není úplně efektivní. On by měl hrát keríčko nebo midaře. No ale teď... Co nahoře? On má díko, Juggernaut tuší použil, nemá cooldown, takže v pořádku. Jo. No. Chudák Juggernaut. A on stejně jako ta díka. Hlavně Nipka farmí podle mě jako... No, Nipka farmí tvrdě. Efektivnějiš. Tak, prostě Ember Spirit telebotou, to jako, to se špatně countruje, jako zážiš. Na midu ho chtěli rozjet, ale zase, Valdemar nic nenechal náhodě. Jo, teď, Riot King si došel na drzou na té dvojkový věži, Tenhle port v Riot Kingu, tohle nevím, jestli si úplně chtěl, ale teď vypadá, že jestli někdo problém, jak je to v Riot King, účko má sice na cooldownu, nicméně jsou tam 4-5 hrdinů na ně připravený. Ne, to bude i poskočení, předpokládám, ne, nebude potřeba. Laguna se postará o pana Riot Kinga, že na 60 vteřin se i on musí poroučet pod fontánu. To ty Čechy si vzal ten kill. Kdyby... Já nezasloužil si ho podle mě, jako tenhle kill. Jako zasloužil by si ho, kdyby si nechal na ten druhý jeho život účko a když měl zhruba 100 HPček, tak ho do něj vysolil. No přesně, to by byla ta chvíle, kdybych mu to odpustil. Ale takhle, zase tak moc solty zatím není, to znamená, že přece jenom vyhodil to tam jako burst damage. Na začátku. A dole je T2, jenže první vypadá, že Nipka to budou chtít bránit. Nevím, jestli je to úplně ideální. Ember Spirit má mimochodem... vráceníčko, točení. Přišlo Juggernauta, tady bohužel neudržel nervy na úzdě Kovy. Respektive Disruptora hodil tam všechno rovnou, ale tak dobře, ono to bylo spíš tak jako pojistka, kde by náhodou, proč by ne. Věžka denajnutá, takže můžeme asi říct, že C4 jsou spokojení aspoň s tím výsledkem, že zbořili tu věžku jako takovou, což když už aspoň z toho nedostali ty goldy, jak je to zajímavý z toho pohledu, že uzmuli Nipkám vlastně nějakou viditelnost na té mapě a tím pádem i mobilitu v rámci portu. Tam si můžeme říct, že od toho v Riot Kinga to byla asi trošku nedisciplinovat se cocky play u té T2 věže úplně sám, sice s vědomím 2 životů, ale ještě rozjíždět tu venku, protože to prostě jako bylo něco, co asi 5v5 hře na turnaji v relativně pozdní fázi nechceš jako dělat. Zvlášť když to nebajtíš, prostě. Tak on bajtil, ale on se cítil jako one man army a že by to vlastně mohl vybajtit. Ne, on bajtil dobře, ale tým to nepochopil, to znamená, já bych tu svět na supporty zase. Tohle to bude smoke proti smoku to vypadá, protože jo. Nipka už jsou připravený, oni ví, že tam je ten Roša a už je tam smoky ze strany C4, takže kdo bude překvapenější, necháme se překvapit. Ember Spirit portí, kde má toho Revenanta, on se tam bude moc vrátit, přichází tam teda ještě účko, Juggernaut je trošičku problém, nicméně z tohohle se vytočí, přichází tam Pipe, on má předu pořád tu botu, to tam popnul a Čechy je nahoře i s Pipe, ale oni se tam nemají jak dostat.
Nicméně Nation Furion je trošičku problém, jak s tím se tam poradí ty dvě keríčka. Bojou dál hezký účko Disruptora, to by mohlo stačit na toho Juggernauta, Juggernaut skutečně umírá. Right King si popnul tu armetu, on mimochodem nemá účko pořád a z tohohle se dostal jen tak, tak Čechy by se mohl postarat o toho Right Kinga, stihnul to. Valdemar je na válečný cestě, teď už solo víceméně, je to 1 vs 2, on si s ní asi neporadí, předpokládám. Jo, 2 vteřiny zbývají tomu Right Kingovi na tom účku. Ty král. No a nevotočilo se, no. Ty jo, to. Hlavně ty tady ten... tenhle ten trikovací vákuum bylo spíš jako neprospěšný, než prospěšný jsem měl pocit teda. No jo, no. No když jako dobře, na tu linu to asi jako bylo dobrý. Ale ty jo, nevím, no. Já, jak jsem koukal už potom níž, tak jsem nevěděl, ona se o tom tuž vyportila, předpokládám, ale... Nebylo to úplně ideální. Potom jako kdy odběhli z toho fightu, tak to jako pomohlo trochu, ale na začátku jí to dalo palebnou sílu a nezranitelnost, takže nebylo to úplně tak efektivní. Každopádně ten Porto Embra, ve chvíli, kdy tam jako přibíhali s tím Revenantem, to byl solidní big play, bohužel to byl spíš, prostě sešlo se to tak, kdyby tam přiběhli o chviličku dřív, tak si myslím, že by to bylo hodně smutný, kdyby rozjeli Embra jako prvního. A vypadá to, že to bude teda další souboj Roshana. Další kolo. Smoky už asi došli, předpokládám, že tam budou muset prostě jenom dojít. Je to zavarděný s obou stran, takže i C4 ví, že se tam něco děje. Láďa tam scoutuje teda vepředu. Darkseerem. Bohu z Láďa, všichni mají otočený účka. Ne, Juger už taky, takže jediný nejče propet. Nemá ultimátku. Tak co kluci, jak to bude v druhém kole? Tak teďka odpušovávají Furiona, i když... No a rozjeli Furiona, rozjel ten Air Spirit na koule, zastunoval, zase lancoval, už tam je pohodl Ember Spirita. Čau, pane Furione, no ale teď tím koupil Nature Prophet Space Created a teď asi stihnou si vzít toho Roshana. No, už tam přichází ten nastranej Riot King, ale ne, oni to stihnou, zdržujou ještě, že Roshan je dole, Edgy si bere Juggernaut, přichází tam Riot King, ten funguje jako živej štít. Nicméně nestíhá tam rozdávat žádný další damage, ještě Swap na Disruptorou tam hodil účko, dokonce i hezkou ohrádku, z tohohle by něco mohlo být. Valdemar se tam snaží skákat, teď se mu to akorát otočí, už je dole Nichts Furion, už je dole i Čechy, který zase teda další sůl do rány, teď se snaží dostat pryč, tak tato ta ohrádka nevím, jestli byla úplně dobrá, on má ještě účko, takže může poskákat v Red Kinga, když bude chtít. Tak tohle to nevyšlo úplně dobře, ale stihnul blinknout, moc hezká práce a Tusk se snaží dostat pryč, ne, oni ho nahání dál, Juggernaut nemá ještě točení, za chvilku by mohlo přijít, přichází tam stun ještě od toho Red Kinga, Rightly bude stačit tomu, aby ho dostal zpátky teda pod fontánu. Takže tahle ta akce i přesto, že C4 si stihli odníst toho Roshana, tak jednoznačně mnohem lépe dopadla právě pro Nipka. A tohle je děti jeden z důvodů, proč se banuje Earth Spirit. Taky, ano. Ale teda já musím říct, že i to účko toho Disruptora tam bylo naprosto jako tip-top, jo, protože ono to tam, nebo i to váku jako všeobecně, jo, prostě ty velký účka, který tam Nipka mají, tím hrozně, ten fight v rošpitu je hrozně favorizuje, jo. No, předtím to nedopadlo úplně ideálně, nicméně, ale tam byli oni jako překvapení a oni byli v té defenzivní pozici. Oni stáli u sebe, no. Přesně tak, ale teď prostě, když to bylo naopak, tak tam byla vidět ta plná síla všech těch hrdinů, který Nipka mají a co jsou schopni tam prostě rozdat. A když máš zrovna takový papírový hrdinu jako je Furion nebo Linan, tak co ti zbývá, jako tam prostě můžeš spamovat spely a doufat, že si ti nikdo nevšimne. Blbý je, že... Fuuu, Ember Spirit! Jo, to je pryč. Ještě to kouleníčko teda tak jako sympaticky tu pokračoval dál, pak jsem si to rozmyslel. Jako, actually jim by se, když doby to stavil, no, ale tak Furion by to mohl. Jako, Orchida vyšikla. Ne, tohle je ten nejvíc retovací Furion, který mu chybí snad už jenom Nekra, protože jel ten Aghanim, takže aby se fakt tlačily ty linky non-stop. No, jenom linky se tlačí non-stop, ale zatím to vypadá, že na jednu stranu, a Čech je rozjetej, ale ne, to bude takový dráždění tím Ember Spiritem odsaď jeho nový slot u sidechopu v lese. Pozor, venče, Fulka našla Ember Spirita, za Air Spirita, i když kdo našel koho, protože ona byla poslaná taky expresem domů. A tohle to vypadá, že by mělo být opět další motivátor k tomu, aby Nipka pokračovali v puši. A že T2 na midu asi bude nekontestovaná víceméně, protože by to byla sebevražda brání ze strany C4. Nahoře už retuje samozřejmě náš krysák Furion, jak jinak, takhle se hraje do ta dvojka.
Takže podívejte se na to, armáda těle těch podivínů už tam je. Portí domů, přece jenom nechce nic. Ou, kecáš, on to jen tak nestih, takže dobře, koupil nějaký čas, moc toho nepušnul. Té dvojka teda na midu padla, týmu C4, ale jinak se zas tak nic dramatického nestalo. Juggernaut chodí po mapě, hledá nějaký kill. Jo, já jsem si nevšiml, Bright King má radianci a ten Furion nejčím pro petu dělal Ginzu. Kite of Vice, ovičkovač. No, tak to už začíná být trošičku zajímavý, no. Jako, sice tam nerozdá tolik damage, ale konečně je to ten kýžený disable, který oni potřebovali především na to Ember Spirit, protože to jako nemají šancu jinak zabít víceméně. Suchý má taky Agony, Mláďa, ten bude mít za chvíli asi. No, Valdemar dole, Valdemar, co? Bude v problémech? Oh, dobře, volat, nechal nic Lincoln. Náhodě. Lincoln, přesně tak. Lincoln, bitch. No. Já... Juger udělal difus, aby to pořádně poslal. Jako je pravda. Ale má mantu nebo ne? Má. No. Tak to je jako, to je ještě zajímavý, no, na toho Wraith Kinga relativně. To je jenom, tak on jako čistě teoreticky, a tak Ember. Jako, když rychle vyseká z Embera manu, tak si neaktivuje remnanty, ale... No, tak to vidím jako ten nereálný teda, to si myslím, že to spíš vyseká z toho Raid Kinga teda. Tak když si musíš to udělat nějak nenápadně, nečekaně. Jo, takže stůj tam chvíli, já, prosím tě kamaráde, jo, nic nedělej, to až budeš mít manu, jak se začnem prát. Je pravda, že těch 1000 many asi... No. Ne, ta Linkena, to je hrozně moc, no. Jako z toho Raid Kinga, když vyhodí pár stun, tak z něj to možná vyseká, no, to je tak jako jediný target. Takže Kovy tady zase teda pracuje dál na devadění a supportí jak správný support. Jemu by slušel mimochodem dost Aghanem, jakože to by jim pomohlo mega moc. Aha, nahoře, ale koukej, jak oni jsou alergický, tyjo, na to Ember Spirita. Ou, oh, ale počkej chvíli, protože Juggernaut by mohl mít problémy. Přichází tam teda port od Furiona, ten byl zrušený. Takže tohle bylo takový přátelský škálení, když teda nevím, jestli to takhle bral i ten Juggernaut a pokračuje dál. Hezky to bylo, dočnutý teda tou mantou a koukej, Earth Spirit, vypadá, že by se chtěl prát, chytil ještě tu Vengefulku. To je zase teda další chudinka, která jako vždy nastavila teda ten svůj holej zadek a opět se na ní tyhle ty čtyři chlápci vyřádili. Tady nemá Shadow Blade, takže... A zabije kurýra aspoň, když už nic, takže... Naštěstí neměl v sobě nic, respektive naštěstí pro Nipka, ale pořád... No ale koukej jo, C4 sice, já si myslím, že oni jsou na to jako s nějakým must fight potential už úplně jako mizerně, ale jim se daří pořád okupovat Nipka a tlačit je do báze, jo, a pokud Nipka prostě neudělá nějaký ofenzivní výstup jako ven a nedostanou se prostě nějak rozumně z té báze, tyjo, tak oni je prostě ušaškujou, no. Lina v Shadowbladeu teda opět na midu, tam někoho šárkuje, nikdo tam není, kdo by se nabízel, takže tentokrát vyjde s prázdnou, odejde s prázdnou. To jak říkáš, no. Ještě. No, jo ne, to je. Lina je šipka, která je kámošnější pro ten, takže. Nahoře se nic nestane. Já Ember ještě, aby to pojistila, řekla si, ale kluci, já se necítím dostat ještě bezpečně. Já si koupím radši ještě ten Black King Bar. Takže to je takhle. Takhle safe Ember Spirit a už jsem nevěděl, ani nepamatuju, tyjo. To je dost neuvěřitelný v mých očích tohle. Jako k tomuhle je teda Daedalus a jestli chce trošku jako udržet tvář, tak prostě pak vymění Aquilu za Divine. Jedině Divine, divine. Tam už nemůže být nic jiného, přesně tak. Tohle. Jako hlavně Netwood už se nám dost drasticky srovnává, respektive první je sice pořád Juggernaut, ale tak to je takový pseudo první místo, protože hned za ním jsou pár stovek přesně jak ten Ember Spirit, tak ten Wraith King. Ale to, co by mě trošičku trápilo být se čtyřkama, je, že mají 17 000 na Nature's Furionovi, nebo Nature's Propetu, ale skoro to není vidět, to jsou goldy, které neexistují pro mě de facto. Oh, dole se nic neděje. No, byl tam zamýšlený nějaký rozes, ale teď strike back. Smou, kamenu, pipu! O, ten koulí teda ještě zase, a hezky, tady zpátky, a co pipa bude zkoušet, hezky se forsul dopředu.
Tady pokračuje, dole teda se seřezali mimochodem toho Juggera, tam jsem ani neviděl. Takže dva hrdinové jednoduše zabitý rukou a Nipek a tohle je pozvánka minimálně aspoň k té dvojkový věži. No totiž ten Wright King krytnul za 1350, takže nevím, teď nevím kolik má ten Newger HP, čím říkám, že tak 2000, takže po tomhle krytu už není potřeba rozdat moc rán. A teď Embers, který teda šel nahoru, jen to tam v pořádku ubrání, proč by ne, má tu telebotu. Ta Benjefuka, ta se tam tak jako nastavuje, že... No, nevím, Aldemar vypadá na straně, jde dopředu, poučí si štítek. Tohle nebude stačit, Benjefuka teda jen tak, se dostane... ale ten Furion, dobře, ten taky chtěl ukázat, že vlastně je tam, je to dominantní hrdina. Ne, nic to nebude dobře. Valdemar se vrací ke svému týmu, který pokračuje mezi tím pušováním teda spodní linky. Ta věžka by mohla teoreticky padnout 20 vteřin na Jaggernauta, to je docela dost. Teď jako cechy pěkně šárkuje tu spodní část mapy, ale tam už se nikoho nenajde. Líbí se mi, jak ho nechává chladným ten útok na tu tetrikovou věž. Ale už je zpátky a brání dopředu, teda pustili Wraith Kinga, který začal pomalu jistě pracovat na té věžce. Ojojoj, zkouší se ho teda aspoň z něj dostat to účko, proč by ne, přichází tam Jaggero, hezký poskočení, Láďa trošičku v problémech, ale ne, teď už to skákání není tak zajímavý a koukej, Wraith King je tam znova, pracuje na tom, je tam účko od Disruptora, všichni z toho utíkají, Čechy by mohl být teď zajímavý target, ten si popuje účko, teda respektive Invis, takže to je v pohodě, Wraith King pracuje na těch supportech, těch se zbavili, nicméně je to zatím 2-2 a podívejme se, Juggernaut je v problémech, zase ty dva kryty za sebou stačily na to, aby ho poslali domů. Ojojoj, jsou tam hned výkupy, takže tohle to je alarm minimálně pro Nipka. V Earthspirit stihne se odkoulet? Mohl by to ne, nestihne to, tohle je moc damage, ale dva hezký buybacky, Korka na straně Nipek vlastně přežili. Běžka sice stojí, takže z tohle pohledu to není zas tak úspěšný push, ale myslím si, že můžou být spokojený, ono to v té rekapitulaci tady není vidět, ale dva buybacky tam byly, pokud se nepletu, jo, je to teda Juggernaut tam... a Pípa? Ta Vengeful Spirit. Vengefulka není asi jako zas tak zajímavý buyback, ale všechno se počítá, takže myslím si, že tohle je jako velice pozitivní pro Nipka, který se pomalu ale jestli blíží k tomu, aby tenhle ten epický tým C4 zlomili. Ku podivu, jsou favorité turnaje mimochodem, takže tohle je to překvapení, na který my jsme tady čekali mimochodem. Je to tak. No, ale ještě pořád žádná strana zbořená, pořád stačí v jednom teamfightu polevit z pozornosti a pořád to můžou C4 potvrdit svou jako roli favoritu. Jednoznačně, protože důležitý je mít ty buybacky a ty zatím teda všichni mají, co pak se tak nějak, nemají, tyjo. Ještě před chvíli je měli dobře, takže Valdemar si už trošičku cítí hodně koké, že si řekl, já si prostě nakoupím ten Daedalus. A pozor na to, budou se tady chtít prát, Roshan teda už je objevený a tenhle už má dokonce připravený Jementál. Jdou tam Nipka, ty se budou chtít prát, ještě teda sympaticky Vengefulka podpořila minus armorem tohohle Roshana, proč by ne? Wraith King rozdává bolest, Roshan smutně kouká, pere se a snaží se přežít, ale koukej, C4 to tam okupujou, no a tohle to není úplně ideální setup. Protože C4 jsou extrémně opatrný, uvidíme, jak jim tohle to vyjde. Swap na Wraith Kinga tam přichází, oni budou chtít zabít Valdemar, ten si popuje BKBčko, najednou Pipeline Jeopardy trošku. Ale pozor, jak tam Airspirit skočila ty tři hrdiny, hezký Silence tam rozdále tu ebolu. Dobře, možná by mohl být problém, přichází tam Láďa, hezký vákuum. Tohle skákání je úplně k ničemu, takže on tam de facto nic nevyhodil, ten Juggernaut aspoň poslal Čechy teda domů, Disruptor, ale to je hrozně malá útěcha pro ně. Juggernaut se dostává pryč, ten přežívá jen tak, ale tři hrdinové mrtví, ještě koulení tam přichází od Airspirit, ale to už je tak de facto na okrasu. Co vůbec, Roshan umřel dokonce, oni se o to postarali, Aegis má Ember Spirit. No. Ne, oni ho dohnali, ještě děláš si srandu. No a tak hlavně, to ne. Ten Viking má 8800 na účtu, 7500 surplus. Myslím, že ten si koupí Divine. Bože, tak takhle ponížit. A oni z něj nevytáhli z toho Vikinga ani účko. To jsem se otočilo.
Já nevím, to ty. já nevím, jestli ty jsi to dělal úplně epicky, to tam je podělal ten Earth Spirit, úplně fakt Jo, grandiozně. jo. Ty tři nejdůležitější hrdiny tam zastavil asi na 3 nebo 4 vteřiny, rozpustil tam tu ebolu a úplně vyhnal z toho boje, ty. Nádherně zahraný, fakt úplně výborně, výborně zapracovaný ze strany Nipek, ty teda už pokračujou v tom puši, C4 se pomalu oživují, ale do Juggernauta 60 vteřin, to jsou minimálně dvě strany. To se obávám, že by mohlo být pro C4 GG, ale ten Furion tam prostě není vidět, ten Furion je úplně useless, tyjo, v tuhle tu chvíli. Ano, on tam fakt nic nedělá. No, C4 čekají aspoň teda na toho čtvrtýho hrdinu, je tam účko od Furiona, který teda trošičku pošimrá. Iniciace tam přichází, zabili toho Wright Kinga, nicméně ten má účka, že toho to netrápí, popuje se ještě Black Kimber, aby to bylo zajímavější. Zase Ebola skočil teda mezi ty papírovější hrdiny v úvozovkách, ale pozor, ale Wright King má trošičku problém, nic moc životu už mu tam nezbývá, ale proč by ne, on jde domů. Furion teď, z tohohle se dostal jen tak tak, kde pak je nějaký skákáníčko, a dokonce nám umírá ještě Disruptor, tady se tam šel podívat. Čechy si popnul invest, takže ten nakonec ještě přežije. No, zatím se daří C4, kam to brání docela dobře, dva hrdinové mrtví, za chvíli bude Juggernaut, teď už by měli jít domů, kluci ušatý. Red King teda něco nakoupil, jo, nakoupil ten shard, co je, čí je tyhle ten portík, ten je doma. A tady Valdemar má Aegis a on se bude chtít ještě prát, zabil ještě toho Pipu, koulí pryč, Kari bude mít za chvíli, hezky ještě. Srž tam přišel, Juggernaut nicméně ho dožené, hezký chain, poskočil, no ale má ten Aegis, no, takže Láďa umírá. Mezitím teda Ember se snaží utíct, ten by dobře, popnul si to BK, bo pro jistotu, proč ne. A teď se jde prát a Juggernaut je zase ten, který umírá, Čechy ještě má účko, ale on má tady, proč ho nehodí, protože on má Lulinkeru, takže snaží se tam něco dělat ten Furion a skutečně teda zabil ho aspoň. Že nějakým způsobem aspoň obhájil to, proč ne, on neměl chainy, takže tenhle ten buyback si myslím, že byl trošičku zbytečný. No, kdyby tam nepřišel ten buyback, by řekl, že to je ještě pro Nipka zajímavý, ale ten buyback tam byl fakt jako navíc, teď musím říct, takže malinký zaváhání. Buyback byl trošku public. No, ale tak. A co pak Venčefulka? Dostává, jo, to nebyl kámen, takže stun nedostává. Nakoulil tam ještě Ebola, dává tam dokonce i to svoje účko, ale Silence nepřichází. Red King ještě to účko má, takže ten se tam objeví znova. Ale kde jsou zbytek týmu? Oni se snaží zabít Čechyho, ten se teda vyeulil, Venčefulka je chycená, ta umře, nicméně nemá šanci se dostat. Nemáš nic proti Invisu, takže Čechy. Teď už byl objevený. Čechy teda tak bolsy se tam s nima chtěl prát, ale ne, tohle není. Není naděje, takže ten je mrtvý a obávám se, že tohle to by mělo být GG. Což by... Ušaškovali to. Ušaškovali to, no a normálně je to neuvěřitelný, ale vypadá to, že tenhle ten tým skutečně by si nějakého sponzora zasloužil. C4 pošlou teda domů. A Nipka by měli pokračovat dál v turnaji, ale pozor na to ještě, jo. Možná jsem moc rychlej ještě s tímhletím koncem, protože C4 ještě to GG nenapsali, takže Juggernaut se objevil, bude chtít ještě bránit, je tam Sprout, ten nebude stačit, Furion trošku smutně kouká, ne, stromy nikde, takže ten bude, tohle poskočení je de facto k ničemu. Nějaký damage to udělal, ale to prostě nebude stačit, Láďa možná zapláče, ne, ten jde pryč, takže ten je v pohodě, nějaký buybacky tam přichází, ale to už asi nejde tak zajímavý, když Furion se ještě pere, ale ne, to už je taky smutně a kouká tam, ten right click tam prostě je neexistující de facto a Nipka, ty půlka z nich ignoruje, co se tam děje, půlka z nich jako fightí a tohle vypadá skutečně na GG, protože C4. On ještě uteče dokonce, Láďo utíkej, Pipa tě honí a Pipa netrefil, dobrá práce, Láďo, pojď, za chvíli se ti otočí Nika a Láďa přežil. Neuvěřitelný, že tohle to dopadlo, jak to dopadlo. Oni nebyli schopni toho Wright Kinga zabít dvakrát za těch 60 vteřin, oni si vždycky vytáhli jeden ten život a pak se zaměřili na ty ostatní hrdiny a než se dostal ze zřeba na Wright Kinga, tak už zase měl to účko natočený. 16-4-23 Wright King, 14-3-23 Ember Spirit, no, kde vin? C4, kde vin?